Čaues ahoj! Přednedávnem jsme tady na mém kanále dělali takový kvíz, jestli poznám všechny Marvel postavy. Respektive bylo jich tam asi 65 a já jsem z nich uhodl pouhých 60. Pokud jste to video neviděli, tak se na něj určitě podívejte, protože dneska to bude něco podobného. Dneska se zaměříme na DC! Postavy z druhého superhrdinského univerza nebo vesmíru, který chci na tomhle kanále lehce rozjet. Taková menší zajímavost. Figurky z DC nemám žádný, takže nemám, co bych vám ukázal. Protože tenkrát, když jsem začal sbírat Marvel, tak to bylo: ty vole, proč to sbíráš, takový chujoviny, malinkatý panduláčky, dělá ti to dobře? No a pak jsem přešel na Funko Pop Harry Potter. To už byl oheň na střeše. Neumím si představit, jak by Nikča reagovala na to, když bych teď přišel s tím, že si chci koupit panduláka z DC. Takže se musíme spokojit s touhle variantou a teď už jdeme na to. Takže jsem si našel takovýhle video, nicméně nevím, co v něm je, samozřejmě jsem ho neviděl, aby jsme se mohli prostě do toho co nejlíp dostat. Jdeme na to. Pouštím. Tady vidíme základní charaktery DC, zřejmě to teda budou filmové postavy. 30 charakterů, 5 sekund na odpověď. Hodně štěstí. No tak fajn. Aha, oni budou krytý takhle. Dobře, tak to jsem nevychytal. Podle meče je katana. Katana ze sebevražedního oddílu. Tak tady mě napadá, že by to mohl být podle toho Deadshot. A on je to Flash. Dobře. Ty kráso, co, vůbec, Batman. What the fuck is that? Dobře, tak tady jsme v Supermanovi. Tohle vypadá na Jokera. Podle té hůlčičky tak nějak, myslím si, že to bude, jo, je to The Joker. No tak tohle bude hodně těžký, jo. Pingvín, rozhodně tohle musí být pingvín, tučňák. Dobře, tak to byla pátá postava, moment. Doporučuju, abyste teď udělali to, co já. Vzít si papír a tušku. Z 5 charakterů jsme uhodli, počkej, takže první byla katana, takže tu jsme měli, druhýho Flashe jsme neuhádli, Jor-El jsme neuhádli, Jokera a Pingvína, jo. Takže máme 3 z 5. Jo, dobře. Dělám si 3 čárky. 6. postava. Myslím si, že by to mohl být Green Lantern. Jo, haha. Tak tahle je jasná, to je Catwoman. Je to Catwoman z novýho Batmana, že, nebo novýho takovýho toho, no prostě je to Anne Hathaway. Napadá mě Lex Luthor. Je to Lex Luthor. No. Tak, tady se asi nemusíme o ničem dohadovat. Můj nejoblíbenější film z DC, Aquaman. Arthur Curry. Tak, když už nic, tak tohle bude Deadshot. Je to Bane. Zapomínám dělat čárky. Sakra fix! Takže to je 2, 4, 6 bodů z 10. Jak jste na tom vy? Dobrý, tak netuším. What the f***? Porsche, co, ještě jednou? Walter Kovač. Tak, já tuhle postavu třeba vůbec neznám. 12. Má to ty bodce, no Superman to nebude, no. Robin to je. No, 5 vteřin je strašně málo. Tohle je Harley Quinn, rovnou si píšu čárku. 7 ze 13 teprv. Tady je Superman a doufám, že si můžu připsat 8. čárku. Je tam. Myslím si, že je to Enchantress ze sebevražedného oddílu. Je to tak. Napadá mě Nicole Kidman z Aquamena. Aquaman to je, ale je to Mena. Tady bych si tipnul Bane, ale tak tohle bude třeba Ra's al Ghul, nebo Ra's al Ghul, nebo jak se to jmenovalo. Kapitán Boomerang. Cyborg.
No tak jako řekněte mi, co je tohle ušatý. Jestli to není Batman, tak už to není nikdo. What the fuck is that? Night Owl. Proč jsem ji nepoznal? Tak tohle mě trošičku zmátlo, no nevadí. No tohle mě napadá zase Joker, ale to je... Hádankář. Deadshot, prosím. Ano, je tam, konečně, je tam. Ty kráso, tak tohle je opravdu, opravdu těžký kvíz. No poznali byste El Diabla. Batman, prosím. Není to jenom tím, že bych znal ty základní postavy. Třeba Poison Ivy, travičku Ivy, rozhodně poznám taky, ale... Spíš jde o to, že jak jsou krytý, jak jsou jako siluetama, tak je strašně těžký se v tom vyznat. A 5 vteřin je opravdu hrozně málo. Generála Zoda bych asi z tohohle nepoznal, no. Zase to má pistolku. Mám si to stopnout? Nebudu to stopovat, protože stejně bych na to nepřišel. Bruce Wayne. Steve Trevor. Tak tohle byla omrdávka. Kámo. Poslední charakter. A je to Antiope z Wonder Woman. Yes. Nevím jak vy, ale já se svým výsledkem nejsem vůbec spokojený. DC charaktery mám celkem zmáknutý, protože hraju hru Injustice na mobilu, taky na Xboxu, tam je to jako Injustice 2 teda. Takže jsem si myslel, že ty charaktery znám. Ale jakmile mi je takhle dali do siluet, tak to bylo v háji. 13. 13 ze 30. To je můj výsledek. Jaký je váš? Na to se už teď těším v komentářích. A doufám, že mě úplně nezazdíte. Budu se těšit zase někdy u DC, ale každopádně zase zítra u dalšího videa. Už teď vám můžu prozradit, že to bude jedno z nejžádanějších videí na tomhle kanále. Je to série, která má zatím nejvíc zhlídnutí, pokud nepočítám video, jak získat autogram. Musím říct, že mě překvapilo, jak velký má tahle série ohlasy. Takže pokud tušíte, co to bude, tak už teď se můžete těšit. Já se těším, že se tam potkáme. Mějte se pěkně, čau es!